Přestože jsou Jeníčka a Míša dohromady vysocí zhruba jako průměrný basketbalový hráč, jejich láska je mnohem vyšší a také silnější. Vím to, protože jsem byl u toho od prvního dne, respektive od nultého dne. Ode dne, kdy se napůl střízlivý Míša v olomouckém klubu rozhodl Jeníčku oslovit. Když si dodával kuráž, přišel za námi a říká: Hoši, Jeníčku Holečku, znáte? A je strašně hezká. Ta musí být moje, já musím jít za ní, musím oslovit. Na prvním oficiálním rande se poté oba strašným způsobem zliskali a dnes, po více jak 6 letech, se berou. Voice will lead me in when I can't escape to the quiet place. Your voice will lead me in. Lift up your heads, you weary souls. Our God is not done. Morning light, bringing joy to the darkest of night. Carry on, all you pilgrims. Don't lose heart, for the journey is long. Čteme tam o jednom muži, který sbírá vzácné perly. A je napsáno, že jich měl pěknou sbírku, když najednou objevil jednu tak vzácnou, tak drahou, že aby ji mohl získat, musel všechny ostatní prodat. A to, co jsem viděl, Michal, že Jana se pro vás skutečně stala někým tak cenným a vzácným. Ale to, co vás chci pozbudit, milí snoubenci, abyste od dnešního dne už navždycky tím nejcennějším a nejdražším pro vás dva udělali vaše manželství. Pokud jste se, Michaeli, rozhodl dobrovolně vzít si ze přítomnou slečnu Janu za manželku, odpovíste zřetelně a nahlas ano. Ano. A Jano, je to na vás, pokud vy jste se rozhodla dobrovolně vzít si ze přítomného mladého pana Michaela za manžela, odpovíste zřetelně a nahlas ano. Ano.
crazy. Now I'm a little messed up, but I ain't got no maybes. You're my only one, one. I need you like a drug. My medication, love, yeah, I'm ready to jump and choose you. In better or worse, I'll choose you, even when it hurts. Cause I'll choose you. Every chance that I take, you'll never be second. Nedokážu si vás představit navzájem s nikým jiným, než je ten druhý. Jste jako mini pucle, které do sebe zapadají a navzájem se doplňují.